Přátelé, i po tom posledním utkání si dáme rozhovor s vítězem. Mně se tady za chvíličku objeví Addis, top laner týmu Brood. Ahoj Peťo, slyšíme se? Ahoj, já slyšíme. Výborně, slyšíme i tebe. Super. Tak ty jsi právě navázal teď na tu pokračující historii týmu Brood v rámci vítězné série proti Esubě. Jaký je to pro tebe pocit porazit Esubu, ve které jsi vlastně působil ještě předtím, než jsi potom vrátil zpátky na českou scénu? No, tak pocit je to úžasný, obzvlášť protože náš CEO tam vymýšlel nějaké jako věci, už prostě předpokládal, že to jako vyhrajeme ten zápas. Už prostě jako neexistovala žádná jiná možnost. Takže hlavně jako první tak pocity, co mě tak padly hlavou, je, že jako prostě náš jako CEO je happy a tak já jsem happy taky teda, no. Tak to je hezký. Jak moc k tady těm úvodním výsledkům, který máte zatím parádní, pomohl bootcamp, který jste měli, jak byl produktivní, jak se vám dařilo třeba ve skrimech nebo v té přípravě? Jako bootcamp vždycky pomůže, to je jasný, prostě to je klasika, to funguje ve všech týmech, teda nevím, jestli ve sobě teďka, no, nedá se to tak asi říct, ale já bych řekl, že nám to pomohlo ohromně, protože samozřejmě, jako když jsou v týmu že jo, nějací prostě lidi z jiných zemí, tak je vždycky jako lepší se s nima vidět jako IRL, ať můžete jako trošku navázat jako jak kulturně, tak třeba i jako verbálně prostě, ať si jako ti lidi rozumí, protože takhle na dálku jako jo, prostě ani nevíme, jak jako ten člověk pomalu vypadá, že jo, jenom z fotek a takhle prostě jako je to zase jiný feel. A jako v skrimi na bootcampu, no jako šli dobře, já si myslím, že celkově naše skrimy jsou jako docela jako v rámci možností nadprůměrný bych řekl, ale byl tam jako jeden den, který asi už nikdy nedostal z hlavy, protože jsme tam jako prohráli, já nemůžu říct ten tým, ale prostě absolutně devastující pro mě, já jsem myslel, že asi skončím s Lulkem potom, no. Tak teď už je všechno asi zalozený za hlavu, že jo, s těmahle výsledkama. Jaký jsou tedy, jako poslední moje otázka, cíle a jaký si myslíš, že je strop tohohle týmu po takhle parádním startu? Tak cíle, to má jako většina týmu, že jo, EU Masters nebo ML Masters. A jako náš strop, no, jako já nechci být jako nějak nahypovaný nebo tak, jo. Já jsem obvykle jako ten skeptičtější tady vůči tomu. A jako proto řeknu, že nedokážu říct, protože prostě v těch týmech, co jsem tak nějak zažil, tak je to vždycky jako nahoru dolů, jo, dva týdny se nám daří a najednou ty další dva, jako je to absolutní disaster a myslíme, že už jako vyměňujeme polovinu hráčů. Já doufám, že to tady jako nebude, jo, tady to zatím vypadá jako pěkně, ale nikdy člověk jako neví, kdy zrovna jako ve skrimech narazí prostě na point, kterým si nebude rozumět a najednou to jako začne kolabovat, že jo. A najednou začneme prohrávat skrimy a začneme prohrávat officially, prostě to je klasika, tohle se přesně stalo třeba v Sinners. No a to mě jako ten minulý rok dost poznamenalo. A takže strop, já myslím, že máme strop vysoko, myslím, že máme možnost jako porazit i Entropy, myslím, že z nás budou překvapení. Myslím, že už byli po té hře, na kterou se určitě dívali, tak bych řekl, že strop bude někde v top 2, no. OK, tak ať se daří, ještě na závěr, chceš něco vzkázat fanouškům nebo kamarádům, rodně? Jo, určitě zdravím kamarády, kteří se koukali, určitě se koukali. Zdravím rodinu, která se určitě nekouká a zdravím CEO, který se určitě kouká a pořád se kouká a zdravím všechny fanoušky, kteří už se nekoukají nebo už se koukají, to už je jedno. Tak děkuju moc krát, ať se daří a měj se pěkně.